Vítám vás u Fuafua podcastu, jehož pomyslným cílem je stát se mostem mezi vědou a lidským zdravím. Fuafua jsou 100% přírodní imunity drinky z liofilizovaného ovoce a superpotravin. Více informací najdete u nás na webu fuafua.com. Já už tady dnes srdečně vítám našeho milého hosta, kterým je doktorka Margit Slimáková, expertka na zdravý životní styl a stravování, vystudovala farmacii a dietologii, dlouhodobě se mimo jiné aktivně věnuje společenským tématům, jako je stravování ve školních jídelnách anebo třeba nemocnicích. Dobrý den, Margit. Dobrý den, díky za pozvání. Moc děkujeme, že jste ho přijala. Půjdu rovnou k věci. Zdravý životní styl. Myslím si, že v dnešní době mnoho lidí ještě stále neví, co si pod tímto pojmem představit. A záměrně říkám zdravý životní styl, nikoliv zdravá strava nebo zdravé stravování, k tomu se dostaneme. Existuje podle vás, Margit, nějaká jednoduchá definice, co to je zdravý životní styl? Tak je to žití tak, aby jsme se co nejlépe cítili, dosahovali maximálního potenciálu, aby nám to prospívalo. A můžeme se bavit o těch jednotlivostech, můžeme se bavit o spánku, pohybu, pobytu venku, pohodě, dobré náladě. V podstatě je tam toho celá řada a každý z nás si může udělat i nějaký svůj určitý mix, to, co mu prospívá. Vždycky je totiž důležité vycházet ze svých potřeb, z toho, jak my se cítíme. Mám pocit, že mnoho třeba starších lidí nebylo úplně vedeno ke zdravému životnímu stylu. Já když třeba si vezmu svoji babičku, tak ta se na mě často kouká jako ježiš, proč jíš tolik ovoce, zeleniny, já si dám párek v rohlíku a jím to tak celý život. A mnoho lidí mám pocit, že se začne o zdravý životní styl zajímat, až když přijdou nějaké zdravotní problémy. Kde podle vás začít, co se týká vlastně nějakých informací o zdravém životním stylu, nebo jako kam se vůbec hnout z toho bodu 0? Takhle, já bych řekla, že my možná víc než nedostatek informací, tak jsme zaplavení informacema v dnešní době a více než bychom něco dělali, tak sedíme a přemýšlíme, co bychom měli dělat. Jako jo, pročítáme ty nejrůznější rádce a teď následujeme toho nebo ten režim, nakupujeme ty speciální produkty, místo toho, aby jsme začali. Takže za mě jako spíš chybí jako vstát od té židle, vstát od toho stolu, od těch počítačů a jít třeba jenom ven. Jít jenom se projít na slunci, jenom otevřít okna a zhluboka se nadýchnout, vlastně protáhnout se po ránu. To jsou úplné drobnosti, které prospívají našemu tělu a v okamžiku, jak je budeme dělat, my to okamžitě cítíme, že se cítíme lépe, když otevřeme okna a zhluboka dýcháme, nebo když dokonce, teď nám krásně nasněžilo všude jinde mimo Prahy, mám pocit, jak jsem sem dneska ráno jela, když člověk po ránu si vyzuje boty a na boso se projde ve sněhu, to stačí minutka, jako jo. Okamžitě se cítí naprosto skvěle, jo, to každý ví. Takže já si myslím, že bychom měli méně přemýšlet, jak je to složité a co přesně dělat, ale začít něco dělat a vnímat to naše tělo. A ty úplně jednoduché věci, že bychom měli být v přírodě, že bychom se měli sklidnit, že bychom měli jako nějak zhluboka dýchat, že bychom měli včas jít do postele a dostatečně spát, že bychom měli jíst to nejlepší jídlo vlastně. To víceméně každý z nás ví. Takže já tam vidím víc ten problém v tom, že my o tom fakt příliš přemýšlíme, příliš hltáme jiné informace, příliš sledujeme jiné režimy, někoho, co komu jinému prospělo a lítáme z jednoho režimu do druhého, protože když to prospělo někomu jinému, vůbec neznamená, že nám to musí prospět. Jo, každý jsme jiný a když začneme dělat režim někoho jiného a my se v něm necítíme, tak ho nevydržíme. A je to takový začarovaný kruh, lítáme z jednoho doporučení do druhého a z jednoho nějakého vzorového jídelníčku do druhého a přestáváme úplně být schopni vnímat naše tělo. Takže já bych začala úplně od těch drobností. Jo, jak říkám, protáhnout se, otevřít okno, ideálně vyjít ven, sklidnit se, jít včas do postele. No a z jídla můžeme začít zase úplně tím nejjednodušším, navýšit zeleninu a ovoce v jídelníčku. Podle toho, jak jste to popsala, tak mi to přijde, že jde možná hlavně o to začít víc vnímat sám sebe, nacítit se sám na sebe. Vy jste zmínila, že samozřejmě to, co vyhovuje jednomu, nemusí vyhovovat druhému, ale máte pravdu, že ta masa těch informací, že teď je populární, nevím, veganská strava, předtím to zas byla nějaká keto dieta a tak dál, takže my se snažíme trošku se napasovat do těch krabiček. Ano. Takže je to podle vás spíš o tom
začít vnímat sám sebe? Určitě, protože my dokud nebudeme vnímat své tělo, schopní vnímat své tělo, tak vlastně nenajdeme to, co prospívá nám a budeme věční hledači něčeho, jako něčeho zázračného, prospěšného a to nejde. Jo, my nikdo z nás nedodrží dlouhodobě dodržovat stravu nebo pohybový režim, který se necítíme dobře, neprospívá nám. Takže to nejde. My musíme najít vlastně, co potřebujeme najít, životní styl, výživu, která nám prospívá, na které se cítíme dobře, vyživuje nás, dělá nám dobře a jenom takovouto stravu dokážeme dlouhodobě realizovat a tím pádem nám může fakt i dlouhodobě prospívat. A úplně typické je to u sportu, že ono bychom se všichni chtěli hýbat, ale když se zase tlačíme do něčeho, co nás úplně nebaví, tak to nefunguje. Tak zkrátka se dá dokonce říct se zjednodušením, že ten nejlepší sport pro člověka je ten, který ho baví, protože jen ten bude dělat dlouhodobě. A tak je to vlastně úplně ze vším. Takže my samozřejmě máme nějaká obecná pravidla, že bychom měli dostatečně a v pohodě nějak spát, že bychom měli být na tom čerstvém vzduchu, že potřebujeme chodit na slunce, že nám prospěje třeba otužování, ale zase u otužování někdo se ponáří do ledových vod jako celou zimu a někomu vlastně by to neudělalo vůbec dobře a radši jako když jenom otevře to okno a trošičku na ten chladný vzduch nechá působit na tu kůži a pak se zase rychle obleče, zabalí a tak dále. Takže my fakt musíme vycházet z toho jednotlivce. To je to naprosto nejprospěšnější a jediné dlouhodobě udržitelné. Trochu to na mě působí, že když jsem teda se vrátím úplně na začátku a prostě cítím, že moje tělo není zdravé, mám nějaký zdravotní problémy dlouhodobější a jsem v nějaký hodině 0 nebo bodu 0, tak je to trošku začít jako pokus omyl. To znamená? Určitě. I když vy to víte. Vy, když se necítíte dobře, vy víte, že nemáte začít a je plný program, který máte v kalendáři, ale že byste měla zalézt do té postele vlastně, nechat si udělat ten teplý čaj, možná se vypotit, jako vydýchat, vyspat, to každý ví. Jenom do toho dodržovat. No, ale myslím si, že v dnešní rychlé době e-mailů, schůzek a takového toho technologického přesycení je to obrovsky těžký. Není. Vy si musíte uvědomit, že když neposloucháte to tělo, nerespektujete, tak dojedete na to. Jak velmi snadno se to vysvětluje o stresu. Já vždycky říkám, uvědomte si, spousta lidí vysvětluje, že musí pracovat, tolik má práce a pracuje a je v tom větším a větším stresu. A je třeba si uvědomit, že když pracujete ve stresu, tak ubližujete svému tělu a nepracujete efektivně, děláte chyby. Jo, takže se to nevyplatí ani pro tu práci, ani pro váš život a vaše tělo. Samozřejmě to tělo, zejména mladé, to nějakou dobu jako dokáže maskovat a dokážete to protahovat, ale dlouhodobě to fakt neprospívá. Naopak je prokázaná, na to jsou i studie, že když se člověk třeba po určité době intenzivní práce přeruší tu práci, když se projde, protáhne, usezení, to máme prokázáno, že po 20-30 minutách není vhodné dále sedět, že nám fakt ubližuje takové to nepřerušované dlouhodobé sezení. Dokonce někteří ho srovnávají vlastně kdyby s kouřením, ty důsledky tělesné jsou obdobné. Tak bude se cítit daleko lépe ten člověk a bude třeba i lépe pracovat vlastně a za kratší dobu potom bude efektivnější. Takže méně někdy znamená více. Určitě. Bavili jsme se, a vy jste to zmínila, o vlastně obrovské množství informací, které dnes samozřejmě najdeme na internetu, všude kolem nás. Tak kde podle vás čerpat právě informace třeba o zdravém životním stylu? Možná, když je člověk opravdu na začátku, dává podle vás smysl vyhledat i nějakého nutričního terapeuta, nějakého odborníka, nebo průvodce spíš, jak já ráda říkám, který vám s tím může pomoct? Takhle, já si myslím, že naprostá většina z nás nepotřebuje vyloženě nutričního terapeuta, že zase zdravá strava je velmi jednoduchá, je to o skutečném jídle a když ho začneme jíst, tak my začneme poté vnímat, které třeba nám dělá lépe, jestli zelenina víc někomu z nás teplně upravená, někomu syrová, jestli máme více energie, když si dáme bílkoviny ze stejku nebo z fazolí nebo z ořechu. To člověk, když jí skutečné jídlo začne vnímat a to, co je skutečné jídlo, také není nic obtížného, vlastně každý to víme, je to vysvětlené. Takže myslím si, že většina nepotřebuje a kdyby už jsme chtěli, tak třeba sledujme a najdeme někoho, kdo je nám blízký. Já bych vždycky hledala někoho, kdo zaprvé je nezávislý, to znamená, není hlásnou troubou jakéhokoliv potravinářského farmaceutického průmyslu a někoho, kdo je inspirující a pozitivní. Já tady znám, je tady takový určitý typ poradců, který vám bude říkat málem, já nevím, doba jedová, vy se nadechnete a už ohrožujete své tělo. To si myslím, že není dobrý přístup. Za mě dobrý přístup je inspirovat, přikládat i
předkládat, vysvětlovat i ty jako třeba negativní věci, ale furt to brát z té pozitivní stránky. Vycházíte mi z toho vy, Margit. Vy samozřejmě máte své webové stránky, jste hostem mnoha podcastů, jste velmi aktivní na sociálních sítích, takže určitě doporučuji vás sledovat, protože ta pozitivita ta z vás opravdu srší, což si myslím taky, že tak má být. Pojďme se ale teda posunout k té zdravé stravě, zdravému jídlu, stravování. Umíme my Češi podle vás jíst zdravě a jak jsme na tom třeba v porovnání s ostatními státy? Takhle já se vždycky snažím to vnímat pozitivně, takže myslím, že se to obrovsky zlepšuje. Samozřejmě jsou tady skupiny lidí, kteří jedí perfektně naprosto, a to je vidět zejména hodně mladých, když mají děti, zakládají rodiny, jo, jakože to je téma, které začíná být obrovsky důležité. A řekla bych, že jsme se jí posunuli za posledních pár desítek let od toho, že zdravá výživa byla jako vlastně otázkou takových nějakých těch alternativců málem, jo, jako ti, kteří se omezovali, tak dneska jako zdravá výživa je o gurmánství, o dopřávání si toho nejlepšího, kvalitního jídla, vlastně užívání si jídla. Takže, a není to jenom o těch alternativcích, ale právě ti lidi, kteří se o sebe dobře starají, jako jo, nejrůznější, ať už jsou to influenceři, podnikatelé, vlastně vzdělaní lidé. Fakt je ten, že proto, aby člověk tohle mohl dělat, taky potřebuje určitý kapitál. Jo? A teď nemyslím jenom ten finanční, ale může si to člověk dovolit, který nemá jiné vážnější problémy, jako se tím vážněji, detailněji zaobírat. Proto ten trend jde dneska od těch takových těch lídrů, bych řekla, ale dostává se i do dalších skupin. Samozřejmě někdo se k tomu dostane, až má zdravotní problémy, ale říkám, pro mě je pozitivní, že zdravá výživa už není jako nic, co by bylo jako alternativců a život o odmítání v jeskyni, nějakém odříkání, ale je to o užívání si toho nejlepšího. Stává se trendem, dneska máte už běžné kavárničky, restaurace, které vám málem píšou, kde které vajíčko od kterého farmáře koupili, a to si myslím, že je ten správný trend. A potom tady máme samozřejmě skupinu lidí, která třeba už je nemocná, nemá takové možnosti a jako ještě nejde úplně nejlépe, ale já si myslím, že tito lidé potřebují podporu. A tady jako zase vidím největší prostor, co by měla udělat vláda, stát, zdravotníci, organizace, protože mě třeba nedává vůbec žádný smysl, aby jsme vyprávěli rodičům, že mají děti učit pít neslazené nápoje a potom ve školkách jim a ve školách dávali téměř výhradně slazené čaje, slazená mléka, prodávali slazené limonády na chodbách škol. Jo, tady je obrovský prostor ke zlepšení, k podpoře těchto lidí, jo, aby jako nejenom ti, kteří si to můžou dovolit, můžou do toho investovat třeba víc znalostí, času, peněz, ale aby pro každého úplně z nás bylo to nejsnažší jíst zdravě, protože my jíme a pijeme, hýbeme se podle toho, čím jsme obklopení. Když budeme každý v okolí dostupné vzdálenosti od domu mít hřiště, stezky a podobně, my se budeme hýbat. Jo, když budou ty děti ve školách mít jenom neslazené nápoje, nebudou tam ve školní jídelně, v bufetech a podobně nic slazeného, oni budou pít neslazené nápoje. Takže je to o obrovské dostupnosti a o vytváření prostředí, které podporuje ty nejlepší volby. A to porovnání třeba s ostatními státy, já často samozřejmě si nelze nevšimnout, když člověk jede i do sousedních zemí, například do Rakouska na hory, že přeci jen například starší lidé v Rakousku vypadají tak nějak svěžeji, nebo jak to říct, udržovaněji než třeba my Češi, tak nějak jako už to řeknu obecně. Máte taky ten pocit a je to opravdu tak, nebo jsou na to nějaký průzkumy? Takhle o průzkumech bych tady nemluvila, ale je fakt, že my jsme třeba žili už před 20 lety v Německu a poté jsme se stěhovali, žili jsme mnoho let i v Číně, ale vždycky v těch západních komunitách. A je pravda, že třeba i v tom Německu už před 20 lety byly farmářské trhy, byly prodeje s farem, jako byly biopotraviny, jako naprosto běžné v běžných rodinách. Jo, nebylo to vůbec nic neobvyklého, když u nás to spíš začínalo. Takže možná jsou o něco dále tady v tomhle. K nám to částečně dojde. Na druhé straně já mám pocit dneska, že u nás je víc takových těch, jako těch dravých lídrů, kteří to prosazují a v něčem chvílema jsme možná až dál. Mám pocit, že Česko se stává takovým gastrorájem, protože fakt tady najdete jako úžasné malé podniky, které rozbíhají jako nejrůznější lidé, dokonce často ani ne profesionálové z toho oboru a dělají to naprosto skvěle. Jo, takže já vidím, že se to posouvá a vždycky říkám, což asi není pozitivní, ale jo, vlastně vidím naději v tom, že my se budeme muset posunout a budeme muset jíst lépe a starat se o sebe lépe, protože jako kdyby jsme pokračovali to, co děláme, jak se o sebe nestaráme, jak jsme nezdraví, tak ten zdravotnický systém se zhroutí. Ten není schopen vlastně zajistit
tady tuhle nemocnost, jako jo, finančně. To je naprosto nemožné. Naprostá většina nemocí, které dneska my s nima trpíme, umíráme, tak jsou nemoci spojené nebo zásadně související s tím, co jíme, co děláme, nebo spíš neděláme mnozí, jak myslíme. Jo, jako samozřejmě můžou tam být nějaké detailní genetické vlivy, nějaké vlivy prostředí, něco, co hned tak nemůžeme ovlivnit, ale to, co jíme, to, co děláme, jak myslíme, to je jenom rozhodnutí každého z nás. Mám pocit, a občas to i slýchám ve svém okolí, například zase od té své babičky, když už jsem jí zmínila, že ale jíst zdravě je strašně drahý, že to stojí spoustu peněz, že je prostě drahý koupit si nějakou zdravou potravinu. Je to podle vás opravdu tak, nebo je to taková nějaká celospolečenská tady fáma mezi námi Čechy? Je to trošku mýtus. Ono to vychází z toho, že některé speciální potraviny mohou být drahé, ale zase ty speciální potraviny, já nevím, avokáda, miso, pasty a tempehy nejsou nezbytnou součástí. Jsou bezva součástí jako zdravé výživy, ale nejsou nezbytnou. Vlastně nezbytné jíst skutečné jídlo, což je zpravidla spíš to levnější. Jako jo, to jsou fazole, obiloviny, zelenina, ovoce, ořechy a samozřejmě my můžeme nakupovat maso, vejce, neochucené mléčné produkty. My můžeme nakupovat rozumně trošičku. Můžeme se snažit nakupovat lokálně sezóně. Zelenina je nejvíce drahá ovoce, když ho kupujeme mimo sezónu, když kupujeme nejrůznější dovozové. Takže soustředit se na to, co je vhodné nakupovat, možná promyslet, jak nakupujeme. Některé věci lze nakupovat přímo od pěstitele, chovatele, malovýrobce, lze nakupovat ve větší množství, zde lze je uskladňovat. Některé věci si vlastně můžeme připravovat. Kysané zelí na celou zimu si můžeme všichni udělat. Můžeme si udělat fermentované ovoce, takzvané zavřeniny. To stačí pár skleníček a máme na celou zimu zajištěné fermentované ovoce. Takže těch možností je spoustu. Já mám třeba ještě jeden jednoduchý příklad, mi často říkáno, když já chci zlepšit výživu v nemocnicích, tak přesně ten argument, je to dražší. A já vám řeknu hned dvě možnosti, jak to může být levnější ze dne na den. Za prvé se přestanou sladit nápoje, takže se přestanou nakupovat veškeré ty předražené nápojové koncentraci, což jsou jenom cukry, umělá sladidla, dochucovadla. Ze dne na den levnější a zdravější. A za druhé, ve spoustě nemocnic naprostá většina jídel z těch studených snídaně, večeře je skládaná z nějakých 2-3 rohlíků a k tomu krabička toho a krabičkování. Jako jo. A to jsou tisíce krabiček denně na nemocnici. Je to neekologické, je to často nechutné, vysoce průmyslově zpracované a samozřejmě drahé. Kdybychom místo těchto krabiček v té nemocnici udělali každý den, já nevím, 10-20 kilo, 2-3 pomazánek, polébek a podobně, tak to přece musí být výhodněji. To souhlasím. Jak se díváte ve stravě na různé extrémy, teď trochu odbočím, jako je právě veganství nebo vegetariánství, teď je to hodně populární. Dělá podle vás tohle lidskému tělu obecně dobře, nebo je to zase spíš jako fakt individuální záležitost? Je to individuální. My přesně, jak máme webovou stránku cojíst.cz, kde máme průvod se skutečným jídlem, tak tam bouráme ten vlastně nejběžnější výživový omyl a to, že zdravá výživa je nějak přesně stanovená pro každého stejná. Jo, je to určitý poměr bílkoviny, tuky, cukry nebo kalorií, počty, tak s tím vůbec nesouhlasíme. My můžeme jíst i velmi rozdílně a naprosto skvěle. A klidně některý můžeme jíst více rostlinnou stravu, některý více i živočišnou nebo běžně živočišnou, to jsou ty paleosměry, nízkosacharidové směry. Všechno tohle je víceméně možné, mimo úplných nějakých, ale ne, tohle jsou výživové směry, ty jsou v pořádku. Samozřejmě třeba si uvědomit, že je tam jedna podmínka pro všechny. Musí to být ze skutečného jídla. Takže kdyby ten vegetarián založil svůj jídelníček na hranolkách, sušenkách a já nevím, koblihách, je to vegetariánské, ale není to zdravé. Když zastánce nízkosacharidové stravy bude jíst hlavně keto diety a keto pytlíčky a nevím co, je to nezdravé. Takže když to bude skutečné jídlo, je to možné. Každý vlastně si může podle svých potřeb, pocitů, životního stylu najít ten svůj směr, ale je třeba uvažovat tak, že čím restriktivnější ten výživový směr bude, jako třeba už veganství, tím obtížnější zajistit všechny živiny. Samozřejmě je to jednodušší, když máte pestrou stravu a dokonce to veganství, to už teda patří
spíš bych řekla mezi až takové ty extrémnější, nebo možná bych zařadila, protože tam potřebujeme suplementovat vitamin B12. Běžnou vegetariánskou stravou vlastně potravinama ho nezajistíme. A je to nesmírně důležitý vitamin a ten deficit je tady běžný. Takže tam bych byla velmi opatrná, tam se musí vždycky suplementovat. Dokonce je známo, že i mnozí vegetariáni mají vyšší výskyt vlastně deficitu vitaminu B12, takže je to třeba hlídat. Jo, a to je u každé omezené stravy, když něco omezujeme. Ale obecně jako všechny tyto výživové směry založené na skutečném jídle jsou možné a vidíme tisíce lidí po celém světě, kteří prospívají na nejrůznějších výživových směrech. To znamená, každý jsme jiný, každému vyhovuje něco jiného. Já se teda přiznám a ptala jsem se na to cíleně, protože já jsem tak trochu vegan, ne, že bych to úplně dodržovala, ale přiznám se, že mě se tímhle typem stravování úplně změnil život. Mám mnohem víc energie, jako opravdu se cítím mnohem líp. Takže jsem ráda, že jste řekla, že to je opravdu individuální záležitost, protože já si to myslím taky. A ještě bych to doplnila. Otázkou je, a to je extrémně složitá, téměř nemožné dokazovat kvalitníma studiema, jestli ta vegetariánská, veganská strava neprospívá proto, že jste vynechala ty nejhorší nezdravé polotovary, že jíte více zeleniny. Jo, jako tam je spousta luštěniny, které jsou super zdravé a ne tím, že nejíte maso, jo, že by bylo nezdravé maso, ale tím, že vlastně jíte víc zdravých věcí, víc dbáte o výživu celkově. Navíc u vegetariánů, veganů nebo vůbec jakýchkoliv zastánců, kteří dělají něco jako víc pro své zdraví, tak to není jenom výživa. Tihle lidé se více hýbou, nekouří, lépe spí, jo, jako starají se o sebe. A my nemůžeme tyto lidi dát po tisícovkách do laboratoře a říct, vy budete jako kouřit, nespat a jíst veganskou, vy budete tohle. Rozumíte, jako srovnat, oddělit vlastně ty vlivy, je téměř nemožné. A co my spíš studujeme nebo sledujeme, že při mnoha nemocech lidi můžou prospívat a zlepšit se zdravotní stav, někteří vyřešit své zdravotní problémy, i při naprosto rozdílných výživových způsobech. Jo, třeba diabetes druhého typu, ano, vegetariánská strava může prospívat a naopak úplně opačná nízkosacharidová strava založená na časté konzumaci vlastně masa, živočišných potravin, omezení třeba obilovin nebo úplně vyloučení může vést až k reverzi diabetu druhého typu. Když jste mluvila právě o veganství, vegetariánství a tak dál, tak jste řekla jedno zajímavé spojení, že ale je důležité, aby ti lidé konzumovali skutečné jídlo. Co jste myslela tím skutečné jídlo? Řekla jste, že to nejsou hranolky, není to Coca-Cola. Tak co to je skutečné jídlo? Skutečné jídlo jsou potraviny základní a minimálně průmyslově zpracovaná jídla z nich. Takže základní potraviny to jsou vlastně potraviny jakékoliv rostliny, ideálně z kvalitní půdy, jakékoliv živočišné potraviny, ideálně ze zvířat kvalitně krmených, s kterými se slušně zachází. A minimálně průmyslově zpracované to jsou potraviny, které si můžeme představit, jsou fyzikálně udělané po domácky. Je to třeba bílý plnotučný jogurt. Je to máslo, které vznikne jenom slučením smetany. Jo, jestliže my ten jogurt už otučníme, obarvíme, osladíme, ochutíme, je to vysoce průmyslově zpracovaný produkt a nešahejme na něj, bych řekla, jo, takže veškeré mléčné dětské výrobky můžeme asi vynechat, nekupujme bílé tvarohy, bílé jogurty, nejlépe od nejbližšího farmáře a občas si je doma dochuťme z těch základních potravin. Jo, to samé margarin nikdo doma v kuchyni nestlučeme, nebudeme jíst. Je to velmi jednoduché, v podstatě, když se člověk zamyslí, i dětem to jde vysvětlit. A rozdíl je mezi tím, že skutečné jídlo obsahuje maximum živin, chutná skvěle zasytí a vyživí. My se s ním nepřejídáme. Já vždycky říkám, že jsem za víc jak 30 let své praxe neměla jediného člověka, který mi onemocněl nebo stloustl, protože se přijdal vlašskýma ořechama, vajíčkama, mrkví nebo čočkou. Jo, jako my to umíme regulovat, to nás zasycuje. My se přejídáme vysoce průmyslově zpracovanýma produktama, které jsou přímo v laboratořích dávány dohromady tak, aby jsme dosáhli určitého pocitu blaženosti, bliss pointu. To je kombinace cukru, tuku, soli, křupavé chuti a podobně. Aby jsme ty produkty jedli ne protože potřebujeme, ale protože nedokážeme přestat. Zároveň mám pocit, že na takových produktech se velmi, velmi snadno vytvoří i závislost. No, přesně tak. To je ano, my nedokážeme přestat. Tam vzniká určitý druh závislosti a my se s nima přejídáme. Na druhou stranu, a vím to z vlastní zkušenosti, tak po těchto typech potravin, jako jsou přesně ochucené, hodně slané, kořeněné, chipsy nebo nějaká super ovocná čokoláda, saháme ve chvílích většinou, kdy se z nějakého důvodu necítíme dobře. Takže
Jak tohle řešit? No, řešit ten problém, proč se necítíme dobře. My vlastně jenom se tak trošičku jako medikujeme jídlem, jako jo, utlumujeme, uspokojujeme a oddalujeme to skutečné řešení vlastně toho skutečného problému. Takže v tomhle případě se fakt musíme zamyslet, co se děje. Jako já třeba říkám, naprostá většina z nás, když po něčem tom nezdravém šáhne a už to do toho kouše, tak už ví, že je to špatně. Jako jo, ten mozek jako už tam začíná, ale už to koušeme. Tak já říkám, předtím, než skočíte po té komblize, tak si sepište, jenom se posaďte na 1 minutu a napište si na papírek, proč chci spolknout koblihu. Vy o tom mluvíte moc hezky, protože já mám zase pocit, že se tím zase snažíte naznačit, že to je hlavně o tom navnímání se sám přesně na sebe a poslouchání sám sebe, co se děje ve mně, co cítím za emoce, proč přesně potřebuji skočit po koblize. To se mi moc líbí. Otázka, myslíte si, že dávají biopotraviny smysl? Určitě. Na jedné straně je extrémně těžké dokázat ve studii, že když vy budete jíst jenom biomrkve a vaše sousedka ty ze supermarketu, že vy budete zdravější kvůli biomrkvím, protože vy jíte tisíce potravin, jo, a nejde tohle oddělit vlastně v těch studiích. Co my víme už, tak samozřejmě, když konzumujeme biopotraviny, tak konzumujeme menší množství agrochemikálií, protože když něco něčím poléváte, hnojíte, tak to samozřejmě v tom produktu je. A někdo může debatovat, je to tady už i v půdě a ve vzduchu, ale ne tak v takovém množství, jak když to ještě poléváte tu rostlinku. Takže nekonzumujete takovéto množství potenciálně škodlivých rizikových látek a ty rizika je zase extrémně těžké jako prokazovat, protože ty testy se dělají sice u těch agrochemikálií, ale dělají se naprosto nereálné. To se vezme 1 látka po určitou dobu, určitý počet potkanů, když to zjednoduším. A to, co je problém, je takzvaný koktejlový efekt, že ty efekty těch látek, které vlastně se sčítají násoby a mohou být mnohonásobně samozřejmě nebezpečnější, ale to nikdo nemůže testovat, co všechno vy dneska sníte za den, jakou kosmetiku použijete, jo, co budete pít a tak dále. Takže menší množství rizikových látek a pak, co jako víme, tak samozřejmě biozemědělství je šetrnější k půdě, protože vám udržuje život v té půdě. Agrochemikálie, některé z nich zabíjí pesticidy, některé zabíjí jako škůdce, některé plevele, jo, každé něco zabíjí něco živého, jenže tím, že zabíjí něco živého, takže zabíjí, poškozuje život v té půdě a ta půda se stává méně prospěšnou jako z dlouhodobou hlediska. Jo, třeba my dneska už víme, a to jsme dlouze nevěděli, že nám obrovsky prospívají mikroorganismy. My potřebujeme ten život kolem nás, my potřebujeme žít v nějaké rovnováze. A jestliže my tohle všechno pozabíme, tak to není nic moc prospěšného. Takže z dlouhodobého hlediska vlastně v zájmu uchování nějakého zdravého životního prostředí, tak samozřejmě biozemědělství je šetrnější. Na druhé straně bych chtěla, protože vím, že vás sledují i maminky a vím, že ne každý si může a ne všechno dovolit v biokvalitě, tak zase pozor, já vždycky říkám, dělejme to nejlepší, co je možné, ale netrapme se nad tím, co není možné. Jo. Každý děláme nějaké kompromisy a i supermarketová mrkev je lepší než žádná mrkev. Kdybych to měla nějak... Kdybyste to měla nějak shrnout a bavíme se o nějakém zdravém stravování, tak shrnula byste krátce, co to tedy znamená? Vyjmenovali jsme skutečnou stravu, jednoduchost, zároveň ale nějakou barevnost. Jaké je to shrnutí? Je to skutečné jídlo. To je vlastně základ. Jíst skutečné jídlo a potom vnímat, respektovat své tělo a vlastně podle těch potřeb toho těla. Samozřejmě, co je ideální, nebo co bychom každý měli mít v jídelníčku, je dostatek zeleniny a všechno ostatní už je spíš do debaty. Jako jo, máme tady směry, které jedí obrovské množství jako obilovin, luštěnin, zeleniny, ovoce, je to bezva. A pak tady máme směry, které jedí více maso, živočišné potraviny a je to taky v pořádku. Myslím, že ta zelenina po případě ovoce v závorce, protože pro některé ani to ovoce si musí dát pozor u diabetiku a podobně. Takže zelenina a ovoce jsou jediné skupiny, na kterých je taková ta jako zhoda pro zdravého člověka. Jo? A zase tady máme i nemocné s některýma zánětlivými onemocněníma střev, který dneska zjišťujeme, že v nějaké terapeutické fázi dokonce třeba i tu zeleninu, vlákninu vynechávají. Ale jinak pro naprostou většinu z nás, ne všechny, je nesmírně důležitá zelenina a ovoce a to zjišťujeme čím dál víc i z hlediska právě vlákniny, protože vláknina vyživuje právě, je potravou pro ty naše mikroorganismy pro zajištění toho střevního mikrobiomu. Jak vypadá vaše strava, Margit? Je skutečná? Je skutečná určitě
Ale takhle, řekla bych, že se obrovsky mění, ano, to s věkem je asi přirozené. Byly roky a většina vašich posluchačů, když má děti, rodiny, kdy jsme jedli velmi brzo snídaně s dětma, večeřili jsme s dětma, jako jo, měli jsme takovou tu pravidelnou stravu, řekla bych, jsem svačinkovala s dětma. Samozřejmě po té, co děti odejdou a už nás před rokem upustili ten nejmladší, už jsou všichni na svých nohách, tak se člověk začne zase vnímat víc své tělo, ne tak jako v rámci té rodiny všechno, ale začne sebe a zjistí třeba, že nepotřebuje snídat, že se nejlépe cítí, že ráno vstane a má možnost jít ze psem nejdřív na hodinu ven a pak až se nají, nebo cokoliv jiného. Takže teď spíš posouvám snídaní, určitě jim skutečné jídlo, určitě jíme, vaříme doma jako ve velkém, určitě jíme hodně zeleniny, ovoce, snažíme se pěstovat si vlastní věci, co jenom jde, když jako já vždycky říkám, takový lenivý sportovec, lenivý zahrádkář, takže víc než záhonky, tak je to postavené na nějakých ovocných keřech, stromech a podobně, bylinkách, čajích, třeba čaje sbíráme, máme všechno svoje, jenom jako až do teďka. Takže taková nějaká základní strava, k tomu člověk nakupuje základní potraviny, jestli jsou to bílé plnotučné jogurty, máslo, vejce, luštěniny máme ve velkém rádi. Kdyby šlo o výživové směry, tak máme rádi jak tradiční nějakou starou českou kuchyni na těch luštěninách, kroupy, fazole a podobně. Tak máme rádi třeba mexickou kuchyni, kde zase je hodně fazolí, kukuřice, máme rádi středozemní kuchyni. Jo, jako užíváme si. To je hezký. Existují naopak nějaké potraviny, kterým se vyhnout? Nebo kterým vy byste doporučila se spíš vyhnout? Takhle, já bych do svého těla nedávala něco, co je, bych řekla, zbytečné, nesmyslné, nepřínosné nebo dokonce škodící. Takže mě to někdo vyčítal a říkám, já nepotřebuji bílý rohlík, jsem neměla desítky roků, jako jo, nevidím důvod dávat do sebe bílou pšeničnou mouku a ten produkt mi nic neříká, když si koupím kvasový chleba a ten mám ráda a užívám si ho. Takže snažím se to nejpřínosnější, samozřejmě tím myslím v rámci nějakých dezertů, jako kvalitní dezert, nemám problém si koupit, jako udělat doma, péct vlastně, dělat dezertíky. Takže užívat si to, ale nejíst něco, co je zbytečné, co nepřináší vůbec nic. Zároveň vy často zmiňujete takovou kategorii potravin, což jsou vysoce průmyslově zpracované potraviny. To jsem myslela jako jasné. Takže i těm jasný. Se rozhodně vyhnout. Co to vlastně je vysoce průmyslově zpracovaná potravina? Co si pod tím mám představit? Takhle, je to takový jako obrovský trend, bych řekla, posledních 10-20 let, kde my jsme po těch letech, kdy se ta potravina dělila na ty jednotlivé kousíčky, jo, tohle je nasycená mastná kyselina, nenasycená, polynenasycená, omega-3, 6, 9 a podobně, tak teď se začíná vidět ta potravina jako celek, což je správný trend, jako bych řekla, říká se tomu právě ve světě ten real food, skutečné jídlo, jak my jsme to tady přeložili a detailně to vysvětlím na té webové stránce, jsou tam příklady, studie, minitestík, je to vysvětlené. Ta vysoce průmyslově zpracovaná, to je ten produkt, který si doma neuděláme. To je třeba ten nejrůznější margarin, to jsou ty nejrůznější, já nevím, bílou pšeničnou mouku, my si doma neuděláme, že? A ty rohlíky z ní jako blihy a podobně, zatímco když si koupíme nějakou alespoň kvalitnější mouku, jako něco uděláme, je to lepší, nebo koupíme venku něco, co je kvalitněji udělaného. Takže čím více zpracované, čím více aditiv, dochucovadel, v podstatě tím bych řekla zbytečnější produkt a takovým to bych se vyhýbala. Pojďme se podívat na stravování dětí. Mluvili jsme o vysoce průmyslově zpracovaných potravinách, které často mají děti velmi, velmi rády, protože dobře chutnají, jsou sladoučké nebo extrémně slané a tak dál. Má svá určitá specifika stravování dětí podle vás? Jak by mělo v tom v uvozovkách ideálním případě vlastně vypadat? Je to velice jednoduché, je to skutečné jídlo. Děti nepotřebují žádné speciální dětské potraviny, děti potřebují skutečné jídlo. Naopak velké množství těch speciálních dětských potravin patří do té kategorie naprostých nezdravostí za mě. Ať už to máte sušenky pro první zoubky, které obsahují ze všeho nejvíc 75 gramů sacharidů na 100 gramů. Na prvním místě je pšeničná mouka, cukr a dochucovadla. Jo, a po případě banány, kterými se chlubí na obale, jsou tam v nějakém 0,3% jako vůně nebo příchutě. Takže speciální produkty ne.
ne, naprostá většina z nás nejlépe prospívá na skutečné jídla a je to úplně to samé. Děti můžou mít také trošičku rozdílné směry. Tam to hlavně vždycky vychází z té rodině. Jestliže v té rodině rodiče skvěle prospívají, roky jedí vegetariánskou stravu, tak je logické, že budou takhle stravovat své dítě. Naopak, když někdo bude jíst více stravu jako nízkosacharidovou, nebude denně jíst pečivo, nebude jíst knedlíky, tak to dítě klidně může jíst více vajíček a masa a zase ta zelenina, ovoce bude to propojovací pro oba směry a bude to taky bezva. Jo, jako tam je vždycky důležité, aby ti partneři se dohodli a měli nějaký jako rozumný společný stravovací způsob, samozřejmě, na kterém oni prospívají. Jako problém je, kdyby jako neprospívali, jo, kdyby lítali z jedné diety nesmyslné do druhé a takhle radikálně jako hýbali s dítětem, tak to jako neprospí, ale jestliže oni prospívají, umí to dělají, tak je logické, to dítě pokračuje a to je úplně všechno. Jako žádné složitosti v tom nehledejme. A co jste říkala o tom, že to chutná dětem nebo tak? No, mně se moc líbí výrok pana profesora Tima Noakese, který řekl, že žádné dítě se nenarodí s touhou po tyčince Snickers, dokud my dospělí mu ji nedáme. A ještě neřekneme, že to je něco lepšího, vzácnějšího odměna. Jo, takže je to jenom o nás rodičích, co ty děti naučíme. Jako, k čemu je přivedeme, co je ta odměna, co je to dobré. Jestli se budou těšit na první ovoce, budou si něco pěstovat, budou si sbírat jahůdky, maliny a nebo jestli budeme kupovat sladkosti. Myslíte si, že skutečně nějaký ten zdravotní stav dětí nebo třeba i obezita dětí, protože mimochodem podle poslední studie Sdružení praktických lékařů pro děti a dorost, která byla zveřejněna začátkem loňského roku 2023, tak má s váhou problém zhruba čtvrtina českých dětí. A většina těchto dětí se těchto problémů s váhou nezbaví ani v dospělosti. Tak opravdu je to zodpovědnost pouze rodičů? Takhle, rodiče jsou nejdůležitější, ale samozřejmě proto, aby to dělali správně, potřebují podporu toho okolí. Jo, tohle je to, co mi moc vadí, jak říkám, tam spousty rodičů, kteří se super snaží doma a pak dají to dítě do školy, kde musí málem bojovat za to v některých školkách, aby to dítě neodměňovali sladkostmi, aby mohlo neslazené nápoje. Jo, takže tady si myslím, že je obrovský problém, že ti rodiče nejsou dostatečně podporovaní, jo, že by to měli mnohonásobně snazší, kdyby tam ta podpora společnosti byla a zejména začít v těch státních organizacích, institucích. Jo? To nechápu, proč, když vám potom napíše maminka, že třeba první bonbon dostalo dítě u zubaře, pochvalu za to, jak má bezproblémové zubky a k tomu bonbon, tak to člověk naprosto nechápe. Jako stejně nechápe, proč v těch školách se podávají ty slazené nápoje. Jo? Jako mezi odborníky je jednoznačný souhlas. Už tady jako zhoda, tady není co debatovat, že to neprospívá, že to jenom škodí. Ano, že máme obrovský problém nejenom s nadváhou, obezitou, ale tyto děti budou mít zdravotní problémy. Jo. Jenom to trvá déle, než to k tomu dobudujeme. Bude tam inzulinová rezistence, cukrovka druhého typu, budou tam nemoci srdce, cév a celá řada, jako můžou tam být psychické potíže, vlastně spojené tady s tou nezdravou výživou, s nadváhou, obezitou. A je to zbytečné, je to smutné. No. Já si pamatuju, že když jsem chodila já do školy na gymnázium, tak jsme na každém patře školy měli automat na slazené nápoje. A musím říct, že o velké přestávce tam byly hodně dlouhé fronty. Takže myslíte si, že jsme už aspoň jako nakročili k nějaké této systémové změně, třeba právě ve školství nebo v různých dalších institucích, nebo máme k tomu ještě hodně daleko? Takhle, určitě jsou tady organizace, jednotlivci, projekty, které se obrovsky snaží. Jako jo, je to vlastně, dělají obrovskou úžasnou práci, ať už je to třeba Státní zdravotní ústav, který organizuje program vlastně Zdravá školní jídelna a máme to na talíři, ty programy jde dohledat na webu, může se do ní škola zapojit, ta jídelna vlastně a tyhle programy radí těm školám, jak vařit co nejlépe v rámci současné legislativy a současně se snaží změnit tu legislativu, jo? Protože nedává smysl, aby byla nezdravá legislativa a zdravé programy kolem ní to doháněly. Velmi podobně v rámci Globopolu think tanku, který organizují zdravotní prevence, jsme dělali 6 let, organizovali projekt zlepšení nemocniční stravy, který aktuálně ve fázi, že jsme ho loňský rok dopsali, udělali detailní výstupní zprávu a hlavně návrh metodického doporučení 15stránkový. Je to vše na webu nemocničnistrava.cz. Jednoznačně jsme prokázali, že i v nemocnicích jde vařit úplně skvěle, ze skutečného jídla pacienti mohou spolu rozhodovat, vybírat si, někde mohou být dokonce nějaké rauty, ze kterých si vybírají. A teď jenom záleží, jestli na ministerstvu
na ministerstvu zdravotnictví, nutriční terapeuti, kteří tam mají svoji odbornou skupinu, budou natolik velkorysí, že uznají, že to dává smysl. Po případě zpřipomínkují, zapracujeme společně s připomínky a ten metodický pokyn se čím dříve vydá, protože by to byl vlastně takový návod pro ty nemocnice, jak to dělat. Je to tam detailně vysvětlené, je to konzultované s hygienikama, vlastně s lékařema a je to odzkoušené v nemocnicích. Když ty nemocnice budou hodně aktivní a budou chtít, můžou okamžitě sami se na to podívat, na tom webu to najít a říkám, já se snažím teď a pracujeme na to, aby se to dostalo do toho věstníku. Margit, vy jste tady v těch tématech obrovsky aktivní. Já už vás sleduju několik let. Řekněte mi možná tak trochu na závěr, kde se u vás vlastně vzala opravdu ta zapálenost a ta láska vlastně k tomu i šířit takovou osvětu o zdravé stravě, o zdravém stravování, protože upřímně jen tak se to nevidí. Děkuji. Ne, tak já jsem vystudovala střední zdravotní školu, následně farmaceutickou fakultu, takže mám za sebou spoustu let studia o tom, jak léčit lidi léky a takovou tu tradiční medicínu. A v průběhu toho studia jsem zjistila, jak je to úžasné, že máme úžasnou moderní medicínu, která nám zachraňuje životy, ale kde je problém, co nezvládá, je vlastně udržení toho zdraví. Ona umí zachránit ten život, ale to udržení zdraví, aby jsme se cítili dobře, aby jsme nebyli obézní, aby jsme neměli vlastně ty chronické nemoci. To totiž ona ani nemůže udělat, to může udělat jenom každý z nás, když je to o tom, co jíme, jak se hýbeme, nehýbeme, jak myslíme. Takže proto mi to dávalo daleko větší smysl se soustředit na tu prevenci a čím člověk to začal dělat, začal to studovat, začal to praktikovat, tak vidí, že to funguje. A to je vše. Já vám moc děkuji, že jste přijala pozvání do našeho podcastu. Hostem byla doktorka Margit Slimáková a já se na vás budu těšit zase příště. www.fuafua.com